Buď mozkem svého oboru, tak to je moto letošních dnů otevřených dveří, které tady na Univerzitě Hradec Králové připravujeme už tento pátek a sobotu 10. a 11. ledna každý den od 8.30 do 13. hodin. Vedle možností studia na Univerzitě Hradec Králové a vedle možnosti potkat se přímo s akademiky a vyučujícími jednotlivých oborů a předmětů jsme připravili taky mnoho doprovodného programu, respektive naše studentské spolky, do kterých se následně studenti u nás studující mohou zapojit. Čeká vás proto například videoherní koutek a nebo třeba poznávání filmů, které připravil Akademický filmový klub. A protože Univerzita Hradec Králové je ekouniverzita a protože dny otevřených dveří každoročně navštíví tisíce návštěvníků, rozhodli jsme se, že tyto papírové programy letos nebudeme tisknout pro každého, ale jen v omezené míře. A protože dnes má v kapse každý svůj chytrý telefon, odemkli jsme na pátek a na sobotu naší univerzitní Wi-Fi síť a každý návštěvník hned po příchodu bude mít možnost stáhnout do svého chytrého telefonu právě program pátečních a sobotních dnů otevřených dveří, na které vás na Univerzitu Hradec Králové srdečně zvu.